Čau šviháci. Celý život jsme skákali s PVC lankem, ale najednou jsme dospěli do bodu a snad dozráli a začali skákat z korálky. Dnes skáčeme s nima 90% času a jaké jsou jejich výhody? Největší výhodou je ovladatelnost, a to díky vyšší hmotnosti korálku, díky kterým lépe cítíme, kde se lanko zrovna nachází. A proto se dobře hodí například pro provádění triku, anebo pro rychlejší zvládnutí techniky. Skákání na betonu? No problém. Za prvé korálky vydrží, a za druhé, když se ti rozbijou, tak je nahradíš jinýma. Za další, lanko se ti nikdy neskroutí, nezakroutí, nezamotá. A navíc si můžeš poměrně jednoduše nastavit délku, ale není to tak jednoduché jako například u PVC lanka. Trošku se zapotíš, ale ty to určitě zvládneš. Pro koho jsou vhodné? Pro koho jsou vhodné? Jako začátečník bys měl sáhnout po korálcích, anebo pokud jsi fančmekr, tak ti určitě doporučujeme korálky, protože s nima lépe zvládneš složitější triky. Ten hlavní rozdíl je v rychlosti. PVC lanko je svižnější, korálky jsou pomalejší, ale zase ovladatelnější. Počkej, ale já zvládnu trojšvihy z korálky. OK, kolik jich dáš? Třeba 5? Nebo? No. A z PVC? Tak 15, 20. Tak to je ten rozdíl.